Takže já vás zdravím, mé jméno je Jebal a dneska jsem si pro vás připravil takový menší let's play. Je to, dá se říct, takový návrat do minulosti. Tuhle tu hru jsem objevil nedávno doma, je to Rally Champions a chtěl bych se si ji zahrát, doufám, že se vám bude líbit. A když se vám bude líbit, tak můžeme z toho natáčet další let's play, mám i víc takovýchhle her, co jsem teď objevil. Takže fakt takový krásný návrat do minulosti a doufám, že se vám to bude líbit. Tak a můžeme začít, tak asi si dáme. Ok, start, dáme si asi, já nevím, co si to dáme, třeba tady. Tak ale v čem pojedem? Škoda Felicie, no, to by šlo. Tak, British Rally. Nám to tam něco povídá, přeskočíme. Tak, tady ta hra je momentálně tak jakoby z 13 let stará, takže docela pál. Za grafiku, za všechno, protože tady ani ta grafika si nedá nastavit. Takže super. Tak, ale teď co se máčká? Tak, trochu. Tak, a už jedeme. Tak, je to momentálně anglicky, ukazuje nám to i úhly zatáček, ale jenom, dá se říct, jenom šipky, takže nic moc. Tak, já doufám, že nějak se nevybourám. Nevím, po čím je ručka. Ale jako co tady koukám, tak jedu 70 do kopce a nic, jako no, tak to vezmeme asi tudy. Tak, asi bude očividně horizont pravá 6, takže asi přibrzíme. A sakra. Dobrý, Felicie zvládne všechno. Váš tady tý hře, jako tady už je ten kilo padet, jo. Přes horizont, přes zatáčku a nic. Je to jako Need for Speed 2, jo. 200 ještě dusí a do zatáčky a vy v klidu vyberete. Tak. Já jsem byl rád, že jsem tady tu hru našel, protože fakt jako... To se úplně divil, že jsem ještě měl. To jsem tu objevil i Colin McRaleen jedničky, jo, takže fakt super. I Riddick, co jsem objevil, taková stará, ještě takový RPG hra. A sakra. Tak. Máme první checkpoint za sebou. Fíha, aj, no a jsme na střeše. Erko? Bude nám fungovat Erko? Máme se asi jinačí pohled, dáme si třeba auta. Ta Felicie stejně vypadá na prd. No, ale celkově ta Felicie je dobrá. Ty vole, kam to jedu? Ty vole, čím je zpátečka? Tak. Koukám, že tady i, je to na sekundy, koukám, že i doháníme někoho, nebo spíš dohání někdo nás, očividně, no, tak jsme 31. no. Tak a docela tady je škoda, ta grafika se nedá líp nastavit. A celkově, že tady nejde takový to autodestrukční mod, že prostě nabouráte a třeba se vám něco zničí, no. A jak co, tak 13 let stará hra. Já jsem rád, že jsem ji rozfakal na sedmičkách. Takže se zvědavě asi rozfakám i ty další, našel jsem tady i, znáte hru Vláček, jo, takže jsem úplně zvědavý, no. Tak já doufám, že to nepojedeme dlouho. Že to budeme mít rychle odjetý. Tak, máme za sebou další checkpoint a jsme 73. Fíha, z 31. místa, aj. To budu hrát očima dopředu, tyjo, Felici. Zase měl vzít tu Fiestu, nebo co to tam bylo, tyjo. No, bude nějaká pravá 7, ne, to je pravá 6. No, a je štve mě, že se tady nedá smykovat. Strašně. Třeba Richard Rally, nebo jak je to, pak je třeba to Burns Rally, tak taky super. Tak to je, dá se říct, úplně napodobení na celkově jakoby rally sportu, že tam můžete dělat cokoliv. Tam i malinko, dá se říct, jenom šlápnete na
brzdu a už jdete do smyklu, že fakt super. Takže doporučuji si tady ty hry zahrát. Aj, aj. Jo, přiznám se, já nedal ani pořádně brzdu ještě. Furt plyn, plný plyn. No, si ty zatáčky dají projet celkově, no. No, teď jsme dali brzdu, aj ty vole. Ale když se tady dá trochu brzda, tak už to hned, au, ulít nám přední spoiler. Tak. Svítí nám sluníčko do obliče a letíme a už se válíme. Erko, šup. Už. No a koukám, že nám... I. Zadní spoiler. Tak koukám, že tady to auto se dá trochu vyzničit. Sem se nejede? Tak nic. Menší fail. Tuto hru fakt hraju po dlouhé době, takže nevím ani co mám klikat. Ty vole, čím se jede dozadu? Tak momentálně mě tady zklamala hra. Nemůžem vyjet. A už. Omlouvám se za menší fail, ale fakt nevím, co tady kliká. I celkově ta hra s tím nastavením je trochu obtížnější, protože nemůžete si to přesně už nastavit tu hru přesně na tlačítka, který vy potřebujete, takže tady překlikáváte přes celou klávesnici, ale dáte jedno blbý tlačítko. Dá, teď mě zajímalo, kolikátý budem. Tak 104. Brenem checkpoint. Tak, checkpoint furt nic. Kde je checkpoint? Ne? Tak. Jedem 6 minut? Fíha. A já na to docela šlapu. Tak nic. O, stane se. Nemám nějaký extra jezdecký umění. Nejsem na nějak takovýhle ty simulátory. A byl asi jediný, co jsem odjezdil Need for Speedy, takže. A bude levá kosa. No to by měla být teď, ale. No teď to až zanedlouho. Tak, zkusme projezd nějak. No tak super, mačkám na brzdu, nic, máčknu jednou tyjo a hned tady o smyku, fíha, ty krása. Je opravdu vidět, co se za těch 13 let, co ten vývoj šel dopředu, protože si srovnáte tady tu hru a třeba Colin McRaleen dvojky, nebo ty nejnovější, nebo třeba Test Drive dvojky jo, takže je fakt vidět, že ten vývoj šel hodně dopředu a furt jde jo, takže máme asi na co furt těšit. Ale zase já bych nezapomínal asi na ty staré hry, protože jsou furt dobrý. A byl jsem úplně fakt časy, když jsem našel tady tu hru, protože tuhle jsem hrál jako malej. To jsem prosadil fakt celý den a dá se to hrát i po internetu, po lance, takže si můžem zkusit někdy zahrát, kdo by měl fakt zájem přes hamači to zkusit. Takže by mohla být i nějaká sranda. A. Ah. Teda mě štve, že když nabouráte, tak se vám to vyřadí na neutrál, takže musíte zazmačkat jedničku. Jak blbý. Si pořídit volant, jak to vidím. Tak, a už budeme v půlce.
Checkpoint, kolikátý? 39. Super, o dvě místa. A furt to šlapat, budeme to šlapat víc a víc. Felice mě štve. Že já blbec jsem si ji vybral. Zase si rovnou třeba vybrat favorita, kdyby tam měl, byl. Nebo Trabanta, ten jezdí dobře. A? Tyva, teď jak je zase zpátečka, Ježíši Kriste. Tak změníme očividně zase pohled. Pak ještě se jednou oblouvám. Na tady té hře se to nedá nastavit. A už tak jako teď je momentálně první moje hra za 13 let. Takže je to, dá se říct, takový jubileum moje. Ty nám nějak blbnou světla. Tak a bude se kosa, to bude levá jedna kat, utáhne, no, tak nic neutáhne, jsme utáhli až moc. Tak checkpoint, kolikátý, kolikátý. Háš, my jsme se zase propadli. No sakryš. Akorát, u tady té hry je zajímavý, slyšíte navigátora, ale navigátora nevidíte. Asi sedí vzadu a dává si kafe, bo. Tak, a bude nějaká, občam levá 7, do pravé 5. No, je bude levá 4. A bude vážit pravá 5. No, a teď to bude levá 4, pravá 4. A teď se nám to trochu seklo. Levá 8. A váže pravá 8. Je štve, že takovýhle hry třeba to Colin McRaleen, že třeba ty onboardy nejsou, dá se říct, takoby v češtině. Že já se věnu rally, dělám pořadatele a motám se okolo toho a jsem fanoušek rally, takže uvítal bych, kdyby třeba nějaký vývojáři udělali přesně na onboard a přesně by vám to tam říkalo, že třeba levá 2 utáhne písek a tak dále, jo. Takže bylo by to fakt super, neby to bylo jinačí. Vím, už jsem slyšel, že třeba u jakoby Richard Rally nebo jak je to, tak tam to je, tam jsou i jakoby český tratě, je tam třeba ta krumlovská trať, je tam zátonická, jo, takže super, dá se tam dát mody třeba Pavla Valouška, třeba teď ten Peugeot S2000, to se tam dá takhle rád, takže fakt super, ale nenašel jsem nikde, jak to tam dá, nebo kde to stáhnout, takže kdo byste viděl, tak jsem s tím, uvítám. A, teď jsme to přehnali. Tak uvítám a jako budu fakt za to šťastný, protože teď momentálně vývojáři, kdyby se na tady to zaměřili, tak jako fakt to bude super. A myslím, že by to mělo velký ohlas, zvlášť na tady to. Tohle mi připomíná Dakar, tyjo, skoro. Takový menší cross, tyjo. A, 39. A budeme jim za sebou poslední checkpoint. Pak to vezmeme loukou. Felice vydrží všechno. No, ale moc to nejde, jako 70 na rovince, na 4. Vezmeme to s kratkou. Tak, a teď bude rovinka, tak to zkusíme dát na 5. A zkusíme z toho vytáhnout aspoň 90. No, tak to asi nevytáhneme tady. Ty zatáčky. Nám to nedovolí. A strom, musíme se vyhnout. To se mi taky povedlo v jiný hře. Jedu. Potkal jsem 4 stromy a všechny 4 jsem se střelil. Tak je super. A cíl. Cílová rovinka. Stage complete. Tak, 37. Super.
Jsem zvědavej. 11. celkově, tak jsme 11. s Felicí. Takže super, a jinak jsme 37. Jezdíme za Británii, no fuj, tady byl. Tak co, hold se dalo čekat. Je to, dá se říct, britská hra, tak. Asi tak. A s tady tím videem s váma rozloučím. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Doufám, že se vás nějak nenaštval, že jsme se vrátili až také do minulosti, ale že to bude takový větší zpestření. Se vám to bude líbit, můžeme natáčet další let's play a tak dále. A dávejte lajky, dávejte odběry. A já se s vámi uvidím při dalším let's play. Takže čau čau.